kočičko! Ahoj, pejsku! Copak, mě chceš, kočičko? Tak jsem se pejsku dívala do kalendáře a vyšlo mi, že za chvíli bude mít pan prezident Klaus narozeniny. Jeje, to je radost, víc, kočičko! No baže, a my mu pejsku musíme udělat radost. Já navrhuji, že bychom mu uvařili tort. To je dobrý nápad, kočičko, já skočím pro hrnec, hned jsem zpátky. Tak, a co pak mi do toho tortu všechno dáme? Já bych tam dala všechno dobrého, podívej. Třeba naši důvěru. Tu pan prezident jistě ocení. Šuptám s ní. A taky bych tam dal, kučičku. Pravdu a lásku, co říkáš? Aby mu nezaskočila pejsku, pozor na to. Myslím, že bychom tam měli dát i lež a nenávist. Šuptám s ní, už tam je. Taky citrón, aby to bylo trochu kyselé a taky něco sladkého. Já bych tam dala daně. Ano, kočičko, ať se pan prezident má hezky dobře. A taky bych mu dal novou desku od Karla Gotta, jak tam zpívá s Lucí Bílou. Šuptám s ní. Tak, a to bude tak počítat konečně všechno. Kde pak, pejsku, nějakou hezkou limuzínu tam dáme a taky nějakou hezkou holčičku na hraní a nebo chlapečka, ať si vybere. Pravdu, kočičko, my jsme taky chlapiček a holčička a jak nám to spolu jde dobře. Tak, a teď ten dort zamícháme a už se nám vaří, kočičko. Je, ten je ale horký a za chvilku bude hotový, tak ho tady pejsku necháme vystydnout a půjdeme si zatím zdřímnout někam na kanapátko. Co říkáš? Hov, hov! To je dobrý nápad, kočičko, tak zatím, dorte, nám tady hezky vystydni. To je pořád vládnutí. Kurňa, co to tady mi vadí v cestě? Hele, a nevoní to špatně, pro koho to je? Pro pana tatíčka prezidenta. To by mohlo být pro mě. Proč tam není propu? Božského! Kurňa, počkej! Ale pálí! Ale voní to nádherně! Nevadí, jdu na to! To je žrádlo! Sežeru to všecko! Pálí! Ježiš, to je žrát! Moc dobrý! Už dost! Neser! Mňam! Dobrota nikomu nedám! Sežeru všecko! Vem si ještě! To víš, že si ještě vemu! Vem si ještě! Počkej! Jsem to všecko sežral! Ježíš! Ježíš, ve mně to teď začalo! Jo! Počkej, co? Jo! Teď mě to bere! Já se snad popleju. Počkej! Není tady nějakej kresutý mi zahrady? Jo, tady je rychle zaspíš. Jo! Jak to se mi povedlo! Nazdar! Kočičko, tak si myslím, že ten náš dort už bude dobrý akorát k jídlu. Já už cítím, že bude hotový, pejsku, ale moc nevoní. Je. A tamhle leží pan prezident, břicho má napuchlé a jakoby heká a tváří se, že je mu špatně. Inu, kočičko, to je tak. Když někdo sní to, co je pro všechny a chce si to nechat sám, a já to pejsku dořeknu, tak je z toho leda hovno. Ahoj, děti, ahoj!